Dobrý den, tady je Tomáš Holčík pro Živě z IFI. Jsme u NVIDIA a proto tady máme dvě novinky. Tady HP Slatebook X2, ten už znáte, ten už jsme vám ukazovali. Je to tedy takový tableto notebook s Tegrou 4. A tady máme jeho kolegu nového. Toto je nový Asus Transformer. Ten tedy také obsahuje Tegru 4, ale má tady jedno vylepšení. Display má 2500 na 1600, tedy ten maximální display, co máte v současné době k dispozici. Jinak na ten vnější pohled, ten nový Transformer vypadá velmi podobně jako dříve. Je tady tedy nově USB 3. Tady máme další konektory. Je právě ten systémový konektor, mini HDMI a podobně. Nový Transformer tedy vypadá téměř stejně jako ten předchozí. Vidíte i rozložení klávesnice. Touchpad funguje zcela bez problému. Asus tady u tohoto vylepšoval kameru, takže díky tomu, že tam je Tegra 4, tak funguje i HDR, to tady ale funguje na principu, jakože ho jenom vyfotíte snímek, není tady nějaký real-time HDR, ale pokud tedy fotíte tabletem, tak nový Transformer to zvládá v pohodě. To je takový základní pohled, vidíte, HP a Asus jsou velmi podobné, rozlišení je tady hlavně hraje pro Asus. Zase na druhou stranu je otázkou, jak to bude potom s výkonností, protože tady pochopitelně ten tablet má více pixelů ke zpracování. Samozřejmě bude ještě důležitá výsledná cena u těchto dvou tabletů. No a jako takovou ukázku věcí, které můžeme čekat třeba příští rok ve větším počtu, je tady nový HP Slate 21, to je all-in-one, ale jak vidíte, podle plochy je tam Android. Uvnitř Tegra 4 a Full HD display, připojená klávesnice, myš, ale samozřejmě display je dotykový, takže máte ovládání, jaké potřebujete. Když se podíváme, tady jsou jenom tlačítka základní pro ovládání monitoru a konektory jsou potom tady, je tam USB, SD slot a sluchátka. Do toho USBčka pak můžete samozřejmě připojit i případně herní ovladače a hrát takhle na takovém velkém all-in-one i klidně Androidové hry.